Úterý 30. října se u Hrobčické mateřské školy sešly desítky obyvatel z Hrobčic a okolních obcí. Proč? Již tradičně se zde konal Halloween. Anglosaský svátek, který i v našich končinách rok co rok nabírá na popularitě, sem v tento úterní večer přilákal maminky, tatínky a hlavně jejich ratolesti. Malá strašidýlka se přišla především utkat s těma velkýma, a to na strašidelném halloweenském průvodu, který přítomné vedl hrůzostrašnou cestou zahradou skřídka Hrobčíka, dále přes mítinku Fantazie až nakonec naučné stezky k dinosaurovi, kde bylo připravené překvapení v podobě laserových efektů doplněném o akustickou atmosféru. No a zejména také sladká odměna pro odvážná strašidýlka. Dneska máme spoustu novinek, které jsme si připravili na ten halloweenský průvod, protože Halloween u nás ve školce už je tradice. Takže co máme za novinky? Fotokoutek, kde se můžou nechat děti vyfotit. Samozřejmě nechybí malování na obličej, dětská dílnička. Máme připravený stánek s občerstvením a máme připravenou halloweenskou diskotéku. Halloweenský původ, jak již bylo zmíněno, zde má svou dlouholetou tradici a tento rok to již bylo více než po 12. Mateřská škola Hrobčice tuto akci pokaždé pilně připravuje a vymýšlí novinky, nové dekorace, nová strašidla, nový program. Vše tak, aby to pokaždé pro návštěvníky bylo zajímavé. Akce se těší i s pomoci obce Hrobčice. Akci organizujeme společně s mateřskou školkou, takže je to společná práce. A my se vždycky těšíme tady na tu část roku, protože děti se rádi bojí a rodiče také. Akce se jako každý rok velmi povedla a již nyní se všichni těší na další ročník, a nejen ten. Blížící se advent totiž přinese řadu dalších zajímavých událostí.